Srdcařky a srdcaři. Toto je podcast o podnikání srdcem. Jmenuji se Jana Jánová, jsem rebelská koučka a mou srdeční záležitostí je vnášet do vašeho podnikání radost, lehkost a úspěch. Najdete mne na www.janajanova.cz a teď se nechte inspirovat. Dobrý den, anebo taky možná dobrý večer, mé posluchačky podcastu Srdeční záležitosti. Já vás vítám u dnešního dílu, který bude velmi kuriózní, protože tady mám úžasnou ženu, podnikatelku, která si říká průvodkyně řízení žen světem auta. Tak, a teď jsem to řekla úplně špatně, ještě jednou. Bohdano, prosím tě, napověz mi. Takže průvodkyně světem řízení pro ženy. Tak, no, tohle je Bohdana Šafránová, která je, jak už řekla průvodkyně, je ale také koučkou a instruktorkou v autoškole. A Bohdano, já tě moc vítám. A mojí první otázkou je, jak ses vlastně k tomuhle dostala a co to vlastně přesně děláš? Děkuji moc, Jani, za uvedení. Tak já jsem se k autoškolství dostala takovou celkem přímou cestou a to, že můj táta je už 16. rokem zkušební komisář na odboru dopravy. To je vlastně ten člověk, se kterým děláte závěrečné zkoušky, když absolvujete autoškolu a jdete na ty testy a na závěrečné jízdy. Takže můj táta je právě ten poslední článek tady v tom řetězci, který rozhodne, jestli to řidičské oprávnění získáte, nebo nezískáte, nebo ho získáte příště. Takže celkem bylo mým takovým denním chlebem v podstatě všelijaký možný informace o žácích, o jízdách a hlavně o zákoně, o silničním provozu, protože to je vlastně nedílná součást autoškoly a vlastně školy na autička. A takže už jsem to tak jako nasávala, no a potom jednoho krásného dne prostě přišla taková zmínka doma, že auta budou na silnici pořád, že jo, nebo minimálně ještě v příštích pár desetiletích si můžeme říct, že určitě. A že lidi budou chtít jezdit taky pořád a budou se chtít pohodlně přesouvat prostě mezi svými místy pracoviště, bydliště a podobně na výlety. Tak že bych teda, když už jako toho mám hodně nasáto, takže bych to mohla zúročit. No a tak teda vznikl nápad, abych se stala tedy instruktorkou autoškoly. Udělala jsem zkoušky na krajském úřadě a získala jsem tedy profesní osvědčení. K tomu, abych ještě dál pokračovala s nějakou, jak se uvádím jako průvodkyně žen světem řízení, tak vlastně to není jenom čistě o tom zákoně a o tom, že jsem instruktorka autoškoly, ale jako velikou přidanou hodnotu teda vidím v tom, že jednak jsem teda žena, která opravdu je empatická a rozumí těm potížím, se kterým se na těch silnicích potkáváme. A jako další teda věc je, že už se dlouhá léta věnuju terapeutické praxi, včetně i dalších takových lehce, dalo by se říct, čarodějných záležitostem, tak v tom vidím velikou přidanou hodnotu, že to tak jako propojuju dohromady, aby to té ženě pomohlo v té maximální míře, nejenom v té čisté praxi. Mm-hmm. Hele, mě už před chvílí napadla otázka, a to, ty jsi průvodkyně žen, ale řídit se samozřejmě učí i muži. A my jsme si tady předtím chviličku o tom povídali, tak jaký je rozdíl mezi řízením žen a mužů? My se na to díváme, takže ti muži jsou takoví ti větší střelci, mají větší odvahu, mají lepší fára občas nebo rychlejší, potrpí si na to. Jak je to teda ve skutečnosti? A jaké věci se tam vlastně projevují v tom řízení? Mm-hmm.
Tak to máš naprostou pravdu, Jani, že ti pánové o tom přemýšlí trošku jinak. Já primárně pracuji se ženami právě z toho důvodu, že my ženy dokážeme trošku líp přiznat, že nám třeba něco nejde a dokážeme si říct o tu pomoc, dokážeme si ji najít. Když to pánové jsou nastaveni prostě jinak a oni vnímají zrovna tuto dovednost opravdu ryze jako mužskou. A já, co jsem mluvila třeba právě s jedním svým kamarádem, který právě patří právě do té sorty, kterému úplně to řízení nesedí jako dovednost, tak mi vlastně řekl, že to považuje jako osobní selhání, to, že nemůže řídit nebo že mu to prostě nesedí, protože on to vnímá tak, že spousta jeho kamarádů prostě nemá problém s řízením, jeho partnerka, dneska už manželka, taky nemá problém s řízením, ale on prostě k tomu nemá žádný vztah. My ženy jsme mnohdy odkázané i třeba kvůli dětem na auto, protože prostě, co si budeme vykládat, je to prostě pohodlný. Je to pohodlný kvůli nákupům, kvůli výletům, babičky, dědečci, je to prostě rychlejší. Když teda pominu třeba zrovna provoz v Praze, ve špičce, to prostě jako, to je úplně něco jiného, ale z toho praktického hlediska. A ženy se na to řízení dívají víc zodpovědně, oni cítí větší zodpovědnost, proto taky to řízení vnímají trošku odlišně a mě to na tom právě hrozně moc baví, protože chlap si sedne do auta, tak jak říkáš, oni jsou střelci. Chlap si sedne do auta, nastartuje, neřeší a jede. Kdežto žena, ta přijde k tomu autu, mnohdy si s tím autem ještě popovídá, nasáčkuje všechny děti, všechny tašky do auta a teprve potom jede. Taky je mnohdy rozdíl o to, v tom, jak se pánové starají o auta a jak se ženy starají o auta. Já třeba, co mám svoji skupinu na Facebooku, tak tam hodně právě ženy řeší to, že nerady svým mužům půjčují svoje auta, protože pánové mají mnohem větší pořádek v autě, protože tam nikoho jiného než sebe nevozí. Když to většinou ty ženy jsou maminky, že jo, tak, nebo já většinou prostě pracuji s maminkama, takže oni tam mají sedačku, kokina pro děcka, hračky, prostě nějaký lehký nepořádek, prostě to dítě ten nepořádek udělá a prostě ta maminka je vyčerpaná na to, aby ještě uklízela doma a ještě auto, já to chápu. A ten partner nebo manžel, on tomu nerozumí tady tomu, takže on má krásně uklízený auto zevnitř a zvenku a ano, šlápne si na to a jede prostě jak žíznivá čára, když to žena má větší pocit té zodpovědnosti, jak za ty pasažéry, tak vlastně i za celkovou tu jízdu. Takže tak bych to asi vysvětlila. Jasně. No, právě jsem si říkala, co řekneš, jo? Tak jsem si říkala, co by ta Bohdana mohla teďka říct o tom, jak se starají ženy o auto, protože vnímám ženy jako, že jsou takové více pečující a že ten pořádek je jako pro ně často primární. A já teda ale mám v autě jako docela čurbes. A beru auto, teda fakt to tak musím říct, trošičku jakoby takovou jako spotřební záležitost. Nemám ho úplně jako svého, jako největšího miláčka, kterého bych leštila. A beru ho prakticky, jakože je to něco, co mě pomáhá, usnadňuje život. A v mém případě opravdu. A taky já jsem si vlastně řidičák dělala docela pozdě. Já jsem si vlastně dělala řidičák až kolem 30. A abych právě mohla vozit ty děti, protože jsem se ocitla najednou bez řidičáku na vesnici a byl to pro mě jakže velký svátek, když jsem ho udělala a když jsem si dopřála tu svobodu toho řízení a dopravovat se, kam chci. A já jsem taky ta žena, která měla za muže vlastně muže, který neřídil. I když teda to nebyl můj manžel, ale máme spolu dvě děti, už spolu nejsme, a on neřídil. Takže o to ta svoboda byla větší, protože najednou jsme mohli, už je to velmi dávno, používat auto. A já jsem vlastně svého muže vozila.
A bylo to jedna z mála věcí, ve které jsem měla tehdy navrch, že jsem vlastně byla svobodná a měla to auto a vozila jsem celou rodinu, takže jsem měla takovou jako mužskou věc. A jak teda vlastně probíhá to tvoje podnikání, ta tvoje srdeční záležitost, co se tam všechno děje, co všechno vlastně s ženama děláš, s čím se setkáváte nejvíce? Tak já vlastně s ženama řeším takhle. Já mám vlastně několik takových kategorií těch žen, do kterých je tak nějak jakoby šoupnu. Ono to jsou takové šuplíčky, se kterými potom pracuju. Není to vyloženě kategorizování, že by se mi zrovna třeba tahle žena nelíbila, tak šoupnu tady do tady toho šuplíčku, to zase úplně ne. Ale je to vlastně kategorie, že mám klientky, které jsou po dlouhé nečinnosti řízení, takže se mi vrací třeba po 5 letech, po 10 letech k tomu řízení. Potom mám ženy, které třeba zažily nějakou dopravní nehodu, takže prostě prožili trauma, takže to mám takovou další kategorii. A potom mám ženy, které jsou na úplném začátku své řidičské praxe a to jsou ženy všeho věku. Tak jak ty jsi říkala, že jsi dělala řidičák až později, tak bych jenom ráda zmínila takovou kouzelnou věc, kterou si nikdo z nás moc neuvědomuje, a to, že není naší povinností úderem 18. roku jít a žádat o řidičské oprávnění. Fakt ne, protože s tím se taky setkávám vlastně tím, tou nečinností, vlastně když mi chodí ty ženy, takže ono to spolu velice souvisí. Když vím, že třeba po získání řidičáku nebudu mít šanci řídit, nemá smysl dělat si řidičák. Když vím, že se budu stěhovat do většího města, třeba za studiem, třeba Praha, Brno, Ostrava, Olomouc, tam auto nepotřebuju, protože tam budu využívat MHDčko, dostanu se vždycky, kam potřebuju a auto by mi bylo na obtíž. Takže opět prostě není nutnost třeba do toho 26. roku, 25. roku, kdy se končí takto magisterský, tak prostě není důvod dělat si řidičák. Potom nastává potom doba samozřejmě, kdy většinou jdeme do nějakého zaměstnání, sbírat zkušenosti a tam už je dneska celkem standardem při přijímacím pohovoru nebo při nějakým prvotním dotazníku zaškrknout, že máme řidičák skupiny B, pak je otázka, jestli jsem aktivní nebo pasivní řidič. Nicméně, prostě 18. rok neznamená, že nutně poběžím hned do autoškoly a dělám si řidičák. Když vím, že opravdu nebudu řídit, není to nutnost. Tak, a já s těma ženama, který mám v těch různých kategoriích, samozřejmě pracuju různě, nicméně se všema v podstatě řeším zákon o silničním provozu, různé situace, modelové situace a v rámci toho coachingu samozřejmě a terapii, potom jdeme i do toho podvědomí, práce s podvědomím, hlavně u žen, které zažily nějaké trauma. Takže tam máme i třeba, měla jsem i klientku třeba, se kterou jsem řešila trauma z dětství, který samozřejmě bylo hluboko, hluboko, hluboko prostě uložený a to zažila trauma vlastně, kdy ona viděla dobité svoje rodiče po autonehodě, ona byla doma a jenom zaslechla, že se jednalo o autonehodu, spojila si to vlastně se zřením vlastně svých rodičů a pak na to zapomněla. A po dalších 30 letech vlastně jsme to teprve rozpustili, odblokovali a ona se mohla vlastně potom věnovat řízení naplno. Takže takovýhle situace mám, no. Jasně. Ono, já teda musím říct, že od té doby, co mám řidičák, tak aktivně řídím a vlastně nebylo skoro žádné období, kdy bych neřídila. Řídím velmi ráda, ale trvalo mi to velmi dlouho, než jsem ten řidičák získala. Protože opravdu, jak ty jsi mluvila o svém tatínkovi, který je vlastně tím komisařem, tak to bylo jednu dobu, to jsem vlastně měla malé děti a dělala jsem aktivně řidičský průkaz. Dokonce jsem mezi tím porodila svoji dceru. To jsou takové jako až emotivní jako zážitky a vůbec si myslím, že
především u mě, ale možná i u jiných žen, skládání řidičských zkoušek se vlastně pojí s velkýma emocema. Takže já na sebe prozradím jednu věc. Já jsem skutečně dělala v Brně autoškolu, takže ve velkém městě. A tu zkoušku toho praktického řízení jsem skládala na 7x. A já už jsem měla dávno za sebou všechny testy. I v té době se ještě dělalo dělala ta technická. Ale já prostě ne a ne obdržet. Vždycky jsem udělala nějakou chybu a vlastně jsem ji dělala především s trémy. Protože jakmile jsem ten řidičák potom měla, tak jsem sedla za volant. A ne, že bych nedělala chyby. Dělala jsem taky chyby, ale prostě ta tréma to všechno umocňovala. Že máš nějaké kouzlo na to, aby člověk neměl trému tam před tím pánem, který sedí vzadu. Tak předně jenom bych chtěla říct, Jani, že vůbec není žádná ostuda, že jsi to dělala na 7x. Já znám nejenom ženy, ale i teda pány, kteří to dělali i víckrát. Říkám to i svým holkám, když ať už ve skupině obecně všem, když mluvím ke všem nebo konkrétně, když řeším něco se ženama, nikdy není žádná ostuda, když si zkoušky udělám klidně na 20x, to je jedno. Když si zaparkuju na po desátý, když nezaparkuju na poprvý, nikdo mě za to nebude perzekuovat. Když nenajdu parkovací místo, které by se mi líbilo a pro mě bylo bezpečné do něho vjet, no tak prostě do něho nevjedu, no tak si najdu jiný. Takže opravdu žádný manévr, pro který já se rozhodnu, že nebudu dělat, tak na tom není nic špatného. Stejně tak u těch zkoušek na tom není nic špatného. A kouzlo na to vyloženě nemám. Já většinou, když dělám přípravy na zkoušky v rámci teorie, tak já vlastně se ženama procházím ty testy, vysvětlujeme si ty otázky a vysvětlujeme si v praxi, jak by to mohlo vypadat na konkrétních křižovatkách. Já teda operuju na Prostějovsku, ale znám i Brno, znám Olomouc, znám Ostravu, částečně znám i Prahu, takže tady tyhle ty velké města jsem schopná prostě třeba přes mapy si s holkama najdeme prostě nějakou danou křižovatku a tu si opravdu detailně popíšeme, vezmeme si toho panáčka z toho Google Street View a prostě si to projdeme krok po kroku, tak jak pojedou. Protože většina komisařů má svoje oblíbené trasy. Ano. A to ti učitelé právě už znají, takže oni vlastně ty žáky už vedou prostě takhle. Autoškola je na 3 etapy. Poslední etapa je velký provoz. Takže v tom velkém provozu oni už většinou trénují ty komisařské trasy. Takže potom my s těma ženama vlastně opravdu procházíme každou tu trasu, každou tu křižovatku a říkáme si opravdu každý detail. Třeba chodci, cyklisti, vyhrazený pruh pro záchranné složky, vyhrazený pruh pro cyklisty. Všechno tohleto si procházíme. A tím, že my si tohleto všechno projdeme, tak z pohledu toho panáčka, jednu dobu jsem dělala i to, když jsem mohla, tak jsem vzala i tu ženu do toho auta a projeli jsme si pomalu prostě trasu, tady u nás teda, aby to bylo i pro mě v dojezdové vzdálenosti a řekli jsme si prostě, jakým způsobem se chovám tady, co dělám tady, kam se musím dívat a to tím, že nám strašně moc pomohlo. Když tohle dělat nemůžu, tak udělám absolutně detailní vizualizační cvičení. Takže jdu do Alfy s těma holkama, se svýma klientkama a teďka tím, že já už znám tu jejich trasu, tak já jim ji popisuju, oni si představují, že vlastně v autě řídí a vlastně všímají si všech detailů. A teďka já je vlastně do toho navedu a chci po nich, aby mi tu trasu popisovali. Když si nejsou jisté, tak je trošku popostrčím a už to jde. Takže zatím můžu říct, že při takovéhle přípravě se mi ještě nestalo, když mě žena oslovila, abych ji takhle připravila, takže by neudělala zkoušky. To zní úžasně.
asi bych někoho takového potřebovala, možná, že by to netrvalo tak dlouho. Ono často se stává, že třeba ti kluci, kteří jdou k těm zkouškám, už to mají dávno předtím natrénované, protože no, tak za prvé jsou to střelci a za druhé prostě jako řídí i bez řidičáku. Ale čím to je? Že ty ženy vlastně mají daleko větší trému. Já si myslím, že je to právě už, co jsem zmiňovala, silný pocit zodpovědnosti. My si víc uvědomujeme ten pocit sebezáchovy, máme se víc rádi, víc nám záleží na tom, aby jsme něco neprovedli, něco neudělali špatně, něco někomu nebo něčemu neublížili. A vlastně s tím se pojí i právě tady ten vztah vlastně k tomu řízení, protože najednou v tom autě máš spoustu úkonů. Musíš dávat pozor na řazení, na provoz, na zrcátka, co se děje kolem tebe, před tebou, za tebou. Teďka, když máš ukecanýho spolujezdce, tak ho umlčet, nastavit mu hranice, prostě zmlkneš nebo tě vysadím. Standard, klasika, prostě tohle to všechno. A před tím, před tou autoškolou, jak jsi zmínila, že kluci bývají připravenější, tak nejsou to už dneska jenom kluci, už jsou to i děvčata. On totiž zákon povoluje jezdit s motorovým vozidlem mimo silnici. Takže na polňačkách můžou jezdit na odstavených a nefunkčních vlastně letištích, což takovýhle malinkatých letiš nebo těch menších ploch je tady po Česku hodně. Ale já třeba, když jsem začínala s autoškolou, tak i přesto, že můj táta je zkušební komisař, mohl mě učit. A on mi řekl, víš co, já tě nikam nevezmu. Autoškola je od toho, aby tě naučila řídit. Ten instruktor tam je od toho, aby tě naučila řídit. A já nechci, aby jsi vytvářela zbytečně nějaký... jak se tomu říká? Zlozvyky. Návyky, zlozvyky, ano, ano, ano. Špatný návyky a zlozvyky. A můžu říct, že svých zlozvyků jsem si vytvořila potom v praxi hodně, protože už řídím hodně let a mám naježděných opravdu dost tady po Evropě a po Česku a prostě takhle. Takže jako každý z nás si potom nějak uspůsobí ten styl jízdy, ale jsem zastáncem toho, že skutečně ta autoškola je opravdu od toho, aby nás naučila. Takhle, autoškola disponuje 28 hodinama ze zákona praktické jízdy a další hodiny, co tam jsou jako navíc, tak ty jsou potom vyloženy jako na přípravu vozidla a podobně. Ale praxe jízdy je 28 hodin. Je to strašně málo. No je to strašně málo a opravdu tohle to není proto, aby to naučilo člověka opravdu řídit. Proto, když uděláme autoškolu, tak prostě opravdu musíme využívat každé možnosti, která se nám naskytne, aby jsme mohli jezdit. Ať už je to půjčení auta od rodičů, půjčení auta od kamarádů, půjčení auta z autopůjčovny, v práci, jestli dostaneme třeba služební, prostě jezdit, jezdit, jezdit. Mhm. Je to tak a já vlastně počtem těch hodin, které jsem najezdila předtím, než jsem dostala řidičský průkaz, jsem se přiblížila k tomu, že jsem udělala tu autoškolu dvakrát, protože mě to samozřejmě vůbec nestačilo, těch 28 hodin, takže jsem si přikupovala jízdy a nakonec, to je další věc, kterou tady na sebe prozradím, já jsem měla skvělého instruktora autoškoly, on mě toho hodně naučil, ale vlastně to, že v Brně bylo 12 komisařů, kteří byli velmi přísní a už jenom z toho jsme se prostě v té autoškole klepali, tak mě vlastně zachránil a přidal mě jako žečku do jiné autoškoly na Brno venkov, kde jsem potom udělala ty zkoušky hned. Tam se o tom panu komisařovi říkalo, že je moc hodný a že ten, kdo udělá vlastně testy na poprvé nebo prostě má plný počet bodů, protože já jsem vlastně dělala tu autoškolu dvakrát, dělala jsem po druhé ty zkoušky, má plný počet bodů, takže to zohledňuje i při té jízdě.
Takže tam jsem na posedmé už neměla takovou šílenou trému. Nicméně jsme se samozřejmě nevyhli tomu, že jsme výjížděli sice z Kuřimi, takže z Brna venkov, ale dostali jsme se do Brna a zažila jsem samozřejmě i tramvaje a semafory a všechno to, co k velkému městu patří. Ale na posedmé se to konečně podařilo. Takže nezoufejte, jsou i... Když to nejde v Brně, jde to v Brně venkov. Jo, ono určitě, když třeba člověk není spokojený třeba v autoškole, nebo opravdu mu třeba tam nesedne zkouška, tak nic než vzít veškerou dokumentaci a jít do jiné, která je vlastně pod jiným tím celkem, kde je obec s rozšířenou působností. Protože všude, kde je vlastně obec s rozšířenou působností, tak tam je zkušební komisař, nebo mělo by to tak být. Takže jde to určitě, to jde. Taky na tom určitě není nic špatného. A naopak prostě, když někdo má trauma z velkého města, naprosto to chápu, prostě nemáme tady v každém městě třeba zrovna tramvaje, tak prostě je potřeba potom trénovat a jezdit aspoň někým, kdo už to zná ten terén, a nebo, jak jsi říkala, přikupovala si z jízdy. Jasně, ty jsi musela, protože jsi věděla, že bez těch jízd neuděláš potom zkoušky. Ale když někdo udělá už autoškolu, získá to řidičské oprávnění, tak taky není nic špatného na tom, když se do té autoškoly vrátíte a nakoupíte si nějaký kondiční jízdy, aby s váma ten instruktor jel právě tam, kam třeba ještě potřebujete, aby vás doprovázel a aby byl takovou vaší jistotou, protože vlastně to je i třeba cesta, když nemáte možnost hned řídit, tak vlastně jak si tu praxi navázat na to řidičské oprávnění, protože většinou na ten řidičák čekáme 3-4 týdny a ono za ty 3-4 týdny toho člověk rychle zapomene, že? Ano. Je to tak? Hele, to jsou super tipy, co vlastně člověk může udělat pro to, aby byl spokojený za tím volantem a aby se tam cítil bezpečně. A já jsem tě ale poznala v onlineu, což teďka se zatím bavíme pořád jako docela o offlineovém podnikání. A co teda vlastně děláš jako v onlineu? Mm-hmm. Tak v onlineu já se starám o skupinku na Facebooku, kterou jsem pojmenovala Sebevědomá žena za volantem, kde mám přes 600 úžasných žen, které právě řeší nějaké okolnosti kolem řízení, potřebují nějakou podporu nebo prostě chtějí sdílet třeba svoje zkušenosti nebo i nějaké strasti, které je potkávají. Takže to je jedna záležitost, kde vlastně sdružuju ženy, kterým pomáhám, kde tvořím obsah, který je zaměřený právě ať už na ten zákon, nebo i na takový ty duchovnější směry, kde jim ukazuju těm ženám, jakým způsobem přistupujeme třeba právě ke vztahu jak sami k sobě, tak k tomu řízení. Takže to mám takový hezký propojení. V rámci onlineu dělám konzultace a terapeutická sezení právě se ženami, které tady tím, jak jsem říkala, třeba přípravu na jízdy nebo přípravu ke zkouškám, tak dělám vlastně takhle online, protože většinou se nemůžeme sejít osobně, takže je to takováhle forma. No a tvořím digitální produkty. Teď aktuálně mám teda, tvořím teďka čtvrtý produkt už. A prvním produktem je takový úplně pidikurzík, který je zaměřený vyloženě na práci se strachy z řízení. Pak mám druhý větší kurz, který má řidičku připravit v podstatě od úplných základů, od jeho podvědomí až
prostě k vědomí, aby mohla bezpečně řídit, aby byla bezpečnou řidičkou, aby se cítila sebevědomě za tím volantem, aby nedělala zbytečné chyby. A tenhle ten kurz mi obsahuje jak právě práci s podvědomím, tak i s vědomím, i se zákonem. Takže takový nejčastější věci z provozu tam řešíme. A další třetí kurz, který mám, který jsi určitě už viděla, když jsem dávala i k tobě na nějaké propagace, tak to je moje taková srdcovečka a to je meditační kurz pro řidičky, který vlastně obsahuje jednak témata o řízení, dvak jejich přesah právě k tomu našemu přístupu k životu a jednotlivé meditace, které na tato témata navazují, aby si ženy vlastně zpracovávaly sami svoje bebíčka a traumata, prvotní zážitky s řízením a aby se dostali do takové té úplné transformace. A poslední kurz, který teďka úplně je nový a který teďka budu v létě spouštět, aktuálně mám na něj předprodej, tak je hvězdné parkování. A to jsou moje speciální metodické postupy pro styly parkování, pro absolutní zopakování všech základních manévrů s vozidlem. A všechno je to dělané jak na manuální převodovku, tak na automatickou převodovku z videa z dronu, aby tam vlastně bylo úplně všechno. Teďka to teprve chystám na stříhání, takže to bude ještě docela sranda. Ale všechno samozřejmě popsaný, nakreslený a budeme si ještě hrát s autíčky, takže dvojí videa, jak z reálného světa, z reálného parkoviště, s reálnými vozidly, tak samozřejmě i z angličáky pěkně na stole na nakresleném parkovišti, tak jak se to dělá v autoškole, aby to bylo názorně ukázané a takhle prostě komplexní. Takže na tady ten kurz se strašně moc těším, protože to podle mě bude úplně velká pecka. Vydano, je to úžasné. Já tady už asi jako 5 minut přemýšlím nad tím, že ty vlastně splňuješ takovou tu věc, že propojuješ zdánlivě nepropojitelné. A to je práce s podvědomím a řízení. A ono to není jako nepropojitelné, ale asi by nás to jen tak nenapadlo, že se tohle dá a že se to dá uchopit tímhle způsobem, a že k čemu nám můžou vlastně všemu sloužit vizualizace a meditace, když to můžeme takhle prakticky použít k učení se skvěle řídit. Říká se, že tady tyhle věci, kdy se uchopí dva naprosto různorodé směry a dají se dohromady, že to jsou věci, které mají největší úspěch a že to jsou vlastně, že tam jsou stopy geniality, bych tak řekla. Takže já jsem jako uchvácena tímhle způsobem přemýšlení. Já jsem ráda, že jsem to dneska v tobě objevila. A že to mohou objevit i naše posluchačky, kterým tímhle způsobem můžeš fakt jako efektivně pomoct. Mohla by si teďka ještě zmínit, ještě než si řekneme, kde tě najdou a teď už si řekla, co nabízíš, ale kde se nacházíš, tak se chci vlastně ještě zeptat, máš třeba nějaký úspěch, kterého si opravdu považuješ, něco, co byl opravdový oříšek a co s námi můžeš sdílet? Myslíš spole vyloženě řízení nebo spole terapeuta nebo... Myslím právě jako tady spole té transformace, vlastně nějakého toho traumatu nebo právě strachu. Já taky moje téma je strach a provázím ženy strachem, takže mě to hodně zajímá. Tak vlastně, jak už jsem říkala, tak já jsem, nebo my mám klientky právě i po autonehodách a vlastně, když to teďka vztáhnu vyloženě sama na sebe, tak
vyloženě teďka řeknu, že sama jsem svým úspěchem, protože já jsem zažila taky autonehodu, hodně vážnou. A vlastně jsem se z ní dostala svým praktikováním všech tady těch svých směrů, ať už intuitivních nebo i těch praktických. Takže já jsem sama zažila nehodu na dálnici, v zimě, na sněhu. Bylo to nepříjemné. Naštěstí teda musím zaklepat úplně na všechno, že jsem se neobrátila na střechu, ale bylo to opravdu jako v tu chvíli pro mě děsivý. A já jsem právě pomocí těch vizualizačních technik se z toho dostala. Další, co mi k tomu strašně moc pomohlo, bylo, že jsem absolvovala a pravidelně od té doby absolvuji několikrát ročně školu bezpečné jízdy a školu smyku, kdy vlastně v rámci BESIPu jsou speciální programy, který může navštívit jednak čerstvý držitel řidičského oprávnění, tak? Čerstvý držitel řidičáku, dva k my učitelé autoškol a také komisaři. A BESIP dělá i speciální akce, kde oni mají takový auto, který obrátí právě na střechu, abyste si mohli vyzkoušet, jaký to je dostávat se právě z toho auta, který je vrácený na střechu. Já jsem absolvovala tady k těchto školení několik, takže velice živě si představuju a dokážu prostě popsat, jakým způsobem se dostat z toho auta. I jsme vzájemně si pomáhali, dělali jsme si různý cvičení na to, takže vytahovala jsem třeba svého tátu, který měl nějakých 90 kilo, vytahovala jsem mamku, vytahovala jsem bratra, vytahovala jsem dítě z autosedačky. Takže tohle všechno mi vlastně pomohlo se sama z toho dostat. A tím, že já mám i tady tuhletu vlastní zkušenost, pořád na tom pracuju, tak vlastně dokážu se nacítit i na tu ženu, která takovýhle trauma zažije. Takže já sama sebe v tomto ohledu považuji za zpracovaný úspěch, protože nebýt tady toho, tak vlastně vůbec se tady tomu nevěnuju. Mhm. Díky moc za tu tvoji zkušenost. Já teda na sebe prozradím ještě další věc, že jsem taky byla hlavou vzhůru, hlavou dolů, ne hlavou vzhůru, hlavou dolů, i s dětma v sedačkách. A že jsem moc ráda, že se nám vlastně nic nestalo, že to tehdy to odneslo auto, ono nebylo zase tak poškozené, ale ono, když se auto obrátí jakože podvozkem nahoru, tak tam už jako prostě ta zemská přitažlivost udělá prostě svoje na té karose. A nebylo to, ne, ta situace nebyla tak nebezpečná, ale přesto to bylo strašidelné a vlastně jsem moc ráda, že se nám tehdy nikomu nic nestalo. I když moje děti možná budou zažívat nějaké traumátko, protože si na to jako docela chvilku pamatovali, že jsme lezli okýnkem. A děkuji moc za tohle povídání i za tvé sdílení a pověz tedy ještě našim řidičkám, kde tě najdou, kde si můžou objednat tvoje služby, kde třeba za tebou můžou přijít i do autoškoly. Tak do autoškoly bohužel za mnou ještě nemůžou přijít, protože svoji autoškolu nemám. Aktuálně teďka s nikým ani nespolupracuji, protože jsem se rozhodla právě fungovat pouze online a pomáhám tímto způsobem. Takže offline jsem pouze, když je žena tady ode mě zblízka. A v podstatě ve VIP programu, který nabízím pouze ženám, se kterými už nějakou dobu spolupracuji. Každopádně najdete mě ve skupině Sebevědomá žena za volantem na Facebooku,
najdete mě taky na mých webových stránkách bohdanašafranová.cz, kde si můžete prohlédnout moje digitální produkty, i co nabízím v rámci konzultací a terapii, takže tam potom vidíte celou moji nabídku, můžeme si napsat, zavolat, všechno můžeme probrat, vaši situaci, jak vám můžu pomoci. Mm-hmm. Díky moc za tohle povídání. Přeju ti hodně štěstí v onlineu, ať se ti daří. A ať máš plné ty kurzy, protože si myslím, že jsou velmi užitečné, že nám všem mohou posloužit, protože se potom budeme moci cítit bezpečněji na silnicích. Takže moc krát děkuji za tenhle rozhovor. Já taky moc děkuji, Ani. A loučím se i s váma, mé posluchačky podcastu Srdeční záležitosti. Tohle byla Bohdana Šafránová. A já jsem moc vděčná, že jsme si dneska takhle, možná, že už vidíte, že večer popovídali o řízení, o tom, co se dá dělat s tím, když se bojíte, když se za volantem bojíte. Mějte se krásně.